To už teď tady máme jako kolizi, protože ale prvního, druhý a třetí lžou. Takže když druhý lže a říká, že je to třetí a že třetí lže, tak za předpokladu... To je třetí. Bereme teďkom tak, že první má pravdu. Pokud má první pravdu, tak tihleti dva lžou. Pokud ten druhý má. Pokud ten druhý lže, tak říká, že třetí lže. Tady tenhle ten říká, že první lže. Pokud tihleti dva lžou, tak to není první a není to ani třetí. Ale nikdo neříká, že čtvrtý lže s tím, že ten první říká, že čtvrtý je zloděj. Heleme se. Jak zajímavé. Nikdo... Co tady máme společného? Druhý až třetí lže, první lže. Nikdo neříká, že čtvrtý lže. Takže musíme vycházet z toho, že ten čtvrtý mluví pravdu. Pokud to bereme jako klasickou booleanovskou pravdu a nepravdu. Takže. S bulíkem. Takže, dole čtvrtého to nebyl čtvrtý. Pokud to nebyl čtvrtý, tak tím pádem musí první lhát, protože první říká, že je to čtvrtý. Pokud první lže, tak to znamená, že neplatí to, že druhý a třetí lžou. A nemůže to být čtvrtý. Ne, to kecám. Takže... A pokud druhý a třetí mluví pravdu, no, to je zajímavý. Takže je to třetí a třetí lže. To je zajímavý tohleto. No. Teď jsem z toho na vážkách, protože vycházíme z toho, že ten čtvrtý má pravdu. Když to nebyl čtvrtý a tady pro mě hlásí je to čtvrtý, tak ten lže. Což znamená... Tady tenhle ten má pravdu, že ten první lhal. To víme. Tím pádem, pokud to obvinil toho čtvrtýho. A nikdo neřekl, že ten čtvrtý lže. Takže ten první lže 100%. To je ten první lže. Můj první lže, tak zároveň tady platí, že je to ten první. Otázka, co je to s tím druhým. Teoreticky může platit polovina. Teoreticky může platit... No, že to není klasický booleanovský výraz. No. Takže to buď... Je zajímavé, že nikdo neobvinil druhýho. Druhý je jediný, který nebyl obviněný. Takže to buď... No. Já to asi udělám s tím pokusem na teď ty fázi, ale u druhého je zajímavého, že to čtvrtý, třetí, první, druhý není obviněný. Co potřebuješ? Stojí u mě, kouká. To první a první lže.
Takže když... No jo. Tak si to ještě vezmeme. Čtvrtý mluví pravdu. Což znamená, že první lže. Když první lže, že je to čtvrtý, tak to znamená, že 2 až 3 musí mít pravdu. Jenže ty dva si přímo... Je to třetí, první a první lže. Ty dva nemůžou mít pravdu, protože pokud má... Počkat. Ne, to sedí. Že první lže sedí, tak by to mělo být první. Ale co to tady s tím je? Ale když třetí lže, nikdo neobvinil druhýho. Ne, obvinil druhýho tady. To třetí a třetí lže, to se prostě protiřečí si to. Tady to není tak jednoduché, jak bych si myslel, protože to není úplně dobře udělaný, podle mě. No. Tady je problém tady to 2 až 3, druhý a třetí lžou. Pokud nelžou, tak mu mluví pravdu. No, tak bych vycházel z toho, že ten čtvrtý není ten, co mluví pravdu, ale nikdo ho tady... Ne to. Je to čtvrtý. Možná jde o to si to uspořádat tak, aby všechno sedělo prostě, no ale... Takže to dobře, tohle to ne. Bereme to. Takže když první bude mluvit pravdu, tak to znamená, že třetí mluví pravdu. Teď to už se protiřečí automaticky. Jo, takže když druhý až třetí lžou, tak třetí vlastně mluví pravdu, protože druhý říká, že třetí lže. Takže ten nemůže podle mě mít pravdu. To jsme si říkali na začátku. Co kdyby měl druhý pravdu? Kdyby měl druhý pravdu, tak říká, že je to třetí a třetí lže. Pokud třetí lže, tak to znamená, že první mluví pravdu. Pokud první mluví pravdu, tak to znamená, že druhý a třetí lžou. Což znamená, že se to zase ten druhý nemluví pravdu. Co tenhle? Je to první lže. Pokud první lže, tak druhý a třetí mluví pravdu. Jenže pokud druhý mluví pravdu, to se zase protiřečí. To si všechno protiřečí. Nemůžu najít situaci, kde by si to prošel jsem u každého z nich, kde to má pravdu a vždycky si tam něco protiřečí. Nějakým divným způsobem. To ty 2 až 3. Takže pokud třetí má pravdu, tak to znamená, že první lže. Jenže pokud první lže, znamená to, že druhý až třetí mluví pravdu a pokud druhý mluví pravdu, tak to znamená, že třetí lže. Takže zároveň třetí mluví pravdu, lže, to je nesmysl. Podle čtvrtého to nebyl on. Takže kdyby ten má, to už jsme si říkali jako druhou variantu. Pokud to není, pokud čtvrtý mluví pravdu, tak to znamená, že ten první lže, což znamená, že 2 až 3 mluví pravdu. No, toho prvního, když je to čtvrtý, tihleti lžou. Třetí mluví pravdu, což znamená, že první lže. Tyhle, to se nedá. Pokud třetí mluví pravdu, to znamená, že první lže. Myslím, že tady zase to je všechno si protiřečí.
Takže já vycházím z toho, že aspoň jeden z nich mluví pravdu. Co když žijou všichni? No. Pokud žijou všichni, tak to není čtvrtý, není to třetí, není to první, tak to bude druhý. Nebo... To je šílený docela. To čtvrtý... Každý říká, že to nebyl. To je taky důležitý. Možná. To čtvrtý je to... Na mě něco úplně základního uniká. Mám pocit, že mi zase něco uniká, že jak už jsem mu navrek to nedával. První... Druhýho nikdo neobvinil. Můžu pracovat s tou tezi, že když ho nikdo neobvinil, tak to není? Čtvrtý. Podle prvního je to čtvrtý. Když bude lhát, znamená to, že čtvrtý je legit. Že čtvrtý je, to teda není. Není to čtvrtý, není to třetí, není to první. Můžu zkusit, že je to druhý. No. Já to zkusím, pak se podívám asi do návodu. Zkusím, že je to druhý. Zkusím princip toho, že kecají všichni. To by mě zajímalo, jestli mi to vyjde. Tak co, šerife, už to máte? Něco mi říká, že to jde nějak logicky vydědukovat. No, z toho, co mám, tak moc ne. No, Počkat. já si to radši ještě rozmyslím. Jo, času je dost. Já jsem to neskoušel dělat po druhý. Co když budou mít teď jiný keci podle toho, když jsem prošel to jsem neskoušel. Jak je to úplně bez hudby, to je zajímavé. Ale šerife, ukradl to ten cvok ve 4. To vám říkám, je to cvok, tak ho seberte a neotravujte slušní lidi. A bacha, ten ve 2 i ten ve 3 lžou, jako když maluje. Fuj. Hele šerife, ukradl to ten cvok ve 4. No šerife, mě nemáte co podezírat, já jsem slušný občan, ne? Mezi náma šlohnul to ten ve 3, to je naprosto evidentní. A koukejte šerife, snad byste nechtěl říct, že jsem to šlohnul já. To je absolutní blbost, páč, nejsem žádný chmaták. Je jasný, že to ukradl ten vidlák v 1. Pomoc, já nic neudělal, já o ničem nevím, fakt. A jestli jde o tu krádež, já to nebyl. Pomoc, já nic neudělal, já o ničem nevím, fakt. A jestli jde o tu krádež, já to nebyl. Hele, on lže? Ten čtvrtý lže? On říká, že o ničem neví a pak řekne, že ohledně ty krádeže on to nebyl. To prdele práce. No? Zkusím druhýho, protože to je jako takový úničem tohle. Ach, já jsem se radoval, jak to bude pěkný a on je to takový